Ahoj všichni, jsem si jistý, že už jste se alespoň jednou zapojili do nějaké diskuse nebo sázky a bez ohledu na to, o co jde, záměrem je vždycky vyhrát. Ale buďme upřímní, ne vždycky je to možné. Soupeř může být silnější, chytřejší nebo mazanější. Přesně pro tyto případy jsem připravil dnešní video. Ukážeme si v něm sázky, které můžete vyhrát se 100% jistotou, ale nebude to úplně snadné. V mnoha případech se budete muset předem připravit, ale můžete si být jistí, že to stojí za to. Tak tady je 10 sázek, které vyhrajete. Jdeme na to. Rovnováha na hraně. Na první pohled se to může zdát neuvěřitelné, ale je možné vybalancovat 2 kovové vidličky na párátku přímo na okraji sklenice. Nevěříte? Je to naprosto proveditelné, pokud správně určíte těžiště všech prvků. Nejprve vezmeme 2 podobné vidličky a zaklesneme je zuby do sebe. Poté mezi zuby vidliček provlékneme párátko, přibližně o půl centimetru. A teď to nejzajímavější. Musíme párátko vybalancovat na okraji sklenice tak, aby vidličky směřovaly směrem ke sklenici. Aby to byla ještě větší zábava, můžete zapálit špičku párátka, která přečnívá dovnitř sklenice. Dřevo odhoří, ale vidličky zůstanou na svém místě, jako by se vznášely ve vzduchu. A to všechno díky prosté fyzice. Spojení knih. Pokud máte doma knihy, které nepotřebujete a nevíte, co s nimi, najděte si kamaráda, který se rád sází a sledujte, jak prohraje. Tento trik je velmi jednoduchý. Vsaďte se soupeřem, že nedokáže od sebe oddělit 2 knihy, které mají proložené stránky. Pravděpodobně se vám vysměje a pokud budete mít štěstí, bude se chtít vsadit i o peníze. Myslí si totiž, že na světě není nic snazšího, ale bude překvapen. K vítězství budete potřebovat 2 knihy s měkkou vazbou. Položte je tak, aby stránky směřovaly k sobě a prokládejte je jednu přes druhou stejně, jako když kouzelník míchá balíček karet. Až budou stránky proložené, požádejte přítele, aby táhl za jednu knihu, zatímco vy budete táhnout za druhou opačným směrem. Tak co? Přítel to nezvládl? Gratuluju, vyhráli jste. Váš soupeř nejspíš vůbec nechápe, co se stalo a za všechno může tření. Je tak vysoké, že vám zabrání knihy od sebe oddělit. Hvězda bez doteku. Věříte, že dokážeme vytvořit 5cípou hvězdu z párátek, aniž bychom použili ruce? Je to pravda, jde to. Bude to sice vyžadovat trochu přípravy, ale k samotnému vytvoření hvězdy ruce skutečně nepoužijeme. Nevěříte? Pak se připravte na prohru a pozorně sledujte. Budeme potřebovat talíř, 5 párátek, vodu a lžíci. Nejprve párátka uprostřed nalomte, ale nezlomte a uspořádejte je tak, aby zlomy směřovaly ke středu a párátka se vzájemně dotýkala. V tuto chvíli máme jakousi 10cípou hvězdu, ale je čas ji proměnit v něco jiného. Sledujte pozorně. Aniž bychom se čehokoliv dotkli, pomocí lžíce kápneme kapku vody do prostřed dřevěné figury. Díky magii vody začnou párátka pracovat a zaujmou tvar dokonalé hvězdy. Nehořlavá bankovka. Pro další trik budeme potřebovat trochu speciálních efektů. Sázka zní takto. Řekněte příteli, že dokážete zapálit bankovku, aniž by shořela. Soupeř se samozřejmě začne přít, že je to nemožné, ale ujišťuju vás, že vyhrajete. Abyste soupeřovo sebevědomí srazili k zemi, potřebujeme bankovku, pinzetu nebo kleště, zapalovač, sůl a 50% roztok alkoholu, který získáte smícháním alkoholu a vody ve stejném poměru. Pro začátek přidejte do roztoku trochu soli a bankovku do tekutiny celou ponořte. Poté ji pomocí pinzety vyjměte, trochu oklepejte a zapalte. Teď si vychutnejte překvapený výraz soupeře, když uvidí, že bankovka sice hoří, ale neshoří. Přítel se vás pravděpodobně zeptá, jaké kouzlo jste použili. Odpověď je velmi jednoduchá. Při spalování etylalkoholu vzniká voda, oxid uhličitý a teplo. Když bankovku zapálíte, hoří ve skutečnosti ten alkohol. Teplota, při které hoří, však nestačí k odpaření vody absorbované papírem. Výsledkem je, že alkohol zcela vyhoří, plamen zhasne a bankovka stále mírně vlhká zůstane v perfektním stavu. Kámen, nůžky, papír. Jsem si jistý, že tuhle hru zná každý. Mnozí věří, že je to prostě otázka štěstí, ale ve skutečnosti tomu tak není. Proto vám prozradím pár tajemství, která vám pomohou porazit jakéhokoliv soupeře. Pravidla asi znáte, ale pro jistotu kámen tupí nůžky, nůžky stříhají papír a papír balí kámen.
Zdá se to nemožné, ale i tato jednoduchá hra se stala předmětem několika výzkumů a výsledkem je následující vzorec úspěchu. Pokud v prvním pokusu prohrajete, vaším dalším tahem by mělo být to, co by porazilo ten symbol, který soupeř ukázal naposledy. Pokud jste poprvé vyhráli, neukazujte to samé. Místo toho použijte to, co v minulém kole ukázal váš soupeř. Také platí, že muži obvykle začínají kamenem. Proto pokud hrajete proti muži, zkuste jako první papír. Stojí také za zapamatování, že pokud soupeř ukázal kámen dvakrát za sebou, je to mazaný hráč a v příštím tahu pravděpodobně ukáže nůžky. A také dávejte pozor, i ty nejmenší pohyby ruky vám napoví, co se soupeř chystá použít. Pokud jsou všechny prsty napjaté, bude to kámen. Pokud jsou uvolněné, papír. Pokud jsou napjaté jen 2 prsty, budou to nůžky. Pozornost je základ. Pana nebo orel. Představte si, že vás někdo vyzve na hru pana nebo orel. Pravidla jsou jednoduchá. Každý hráč musí uhodnout sekvenci 3 hodů. Jakmile jsou kombinace zvoleny, hází se mincí, dokud se neobjeví jedna ze zvolených sekvencí. Pokud se jako první objeví soupeřova kombinace, prohráli jste. Pokud vaše, vyhráváte. Mohlo by se zdát, že šance jsou 50/50, ale i tady se dá podvádět pomocí logiky. Pokud soupeř volí jako první, vy máte až 87% šanci na výhru, pokud víte, co zvolit. Klíčem je hrát jako druhý. Předpokládejme, že si soupeř vybere orel, orel, pana. Vaším úkolem je tuto sekvenci vzít a postavit vlastní kombinaci takto. Vaše první volba musí být opakem soupeřovy druhé volby, v tomto případě pana. Vaše další 2 volby musí být stejné jako soupeřovi první 2, v tomto případě orel a orel. A je to. Pokud dodržíte toto jednoduché pravidlo, vaše šance na výhru budou mnohem vyšší. Pokud mi nevěříte, zkuste to a napište mi do komentářů, jak to dopadlo. Odolná bublina. Další nápad, který zní naprosto šíleně a umožní vám vyhrát sázku, je vytvoření bubliny, která nepraskne. Bublina, která nepraskne, diví se váš přítel. Odpovědí je plastová bublina. K důkazu budete potřebovat CD disk, kobercový nůž a zapalovač. Vezměte disk a pomocí nože oddělte jednotlivé vrstvy, ze kterých se skládá. Pro tento experiment potřebujete tu poloprůhlednou plastovou část. Teď musíte část disku nahřát zapalovačem, dokud plast nezměkne, a pak do toho samého místa prudce fouknout. Vytvořili jste dlouhou plastovou bublinu, kterou jen tak nikdo nepropíchne. Přesně jak jsem slíbil. Čtverec ze sirek. Tento trik vám pomůže vypadat jako skutečný kouzelník. Vsaďte se s kamarádem, že nedokáže vytvořit čtverec ze 4 sirek tím, že pohne pouze jednou z nich. Abyste tuhle soutěž vyhráli, potřebujete malý trik. Sirky musíte poskládat do tvaru kříže tak, aby se hlavičkami téměř dotýkaly uprostřed, ale s malou mezerou. Soupeř si toho moc nevšimne a začne zběsile posouvat sirky ve snaze vytvořit velký čtverec. No, mějte s ním slitování. Je čas, abyste ukázali, jak se to dělá, stačí jen mírně povytáhnout jednu sirku směrem ven. Tím se uprostřed mezi hlavičkami vytvoří malý čtvercový prostor. Technicky jste sázku splnili a vyhráli. Piškvorky. Existuje další jednoduchá hra, díky které budete vypadat jako vítěz. Ti, kteří neviděli tohle video, stěží znají plán, jak vždy vyhrát v piškvorkách. Opět se zdá, že je to o náhodě, ale existuje strategie. Za prvé, musíte začínat. Dejme tomu, že dáváte křížek. První symbol umístěte do libovolného rohu. Teď musíte soupeře zmást. Mluvte na něj nebo udělejte cokoliv, aby nedal kolečko doprostřed. Pokud se vám to podaří, dejte další křížek do sousedního rohu, vlevo nebo vpravo od prvního. Soupeř se vám pokusí zablokovat cestu k trojici a vaše odpověď bude další křížek v dalším volném rohu. Tím vytvoříte situaci, kdy máte 2 možnosti, jak vyhrát, a soupeř může zablokovat jen jednu. Další možností je dát první symbol doprostřed. Sice to nezaručuje výhru, ale minimálně máte jistou remízu. Teď nás čeká ještě poslední sázka. Tak dejte like a odběr a jdeme na to. Chůze po vejcích. Na závěr vám ukážu, že se dá chodit po vejcích, aniž by se rozbila. Klidně se smějte, ale je to pravda. Na první pokus to možná nevyjde, takže budeme potřebovat asi 2 desítky vajec, pytel na odpadky, kbelík s vodou, mýdlo a skupinu přátel, kteří po nás ten nepořádek uklidí, kdyby to nevyšlo. Nejdříve musíme zkontrolovat, zda vejce v krabičkách nemají praskliny. Pokud některé vypadá slabě, vyměňte ho. Stejně důležité je, aby všechna vejce směřovala stejným směrem, buď širší nebo užší částí nahoru. Nechám to na vás. Pokud dokážeme položit nohy na vejce a rovnoměrně rozložit váhu, můžeme se postavit a chodit po nich na boso.
Pokud nechcete riskovat, můžete na vejce položit desku nebo dlaždici, čímž váhu rozložíte ještě lépe. Možná si myslíte, že vás šálím, ale vaječná skořápka je ve skutečnosti velmi pevná a unese velkou váhu. Tvar vejce je navržen tak, že při rovnoměrném tlaku se napětí rozloží po celé skořápce a nedovolí jí prasknout. Každopádně, pokud chcete před přáteli ukázat odvahu, raději si to nejdřív trochu natrénujte. Teď už znáte několik sázek, které vždycky vyhrajete. A na oplátku dejte prosím like na tohle video a přihlaste se k odběru. Díky za sledování, uvidíme se brzy.